Dámy a pánové, před 53 lety se na Václavském náměstí upálil Jan Palach. Na protest proti okupaci a na následky zranění také zemřel později v nemocnici. A bylo to konkrétně 16. ledna roku 1969. A k příležitosti tady tohoto výročí, tak jsme se rozhodli, že vám odemčeme kousek podcastu s historikem Petrem Blaškem, který celý ten příběh Jana Palacha do detailu zná a do detailu ho zkoumal. A bavili jsme se o tom, co předcházelo vlastně tomu činu, jaké další lidi Jan Palach inspiroval, ale také o tom, jaký byl osud jeho posledního dopisu a nebo jaká byla jeho poslední slova v nemocnici. Takže za mě moc důležité video. Děkuji panu Blaškovi, že nám o tom přišel povyprávět a přeji vám příjemný poslech. Myslí si pan Blažek, že si Palachovi slova z nemocnice vymyslel Holeček? Myslím si, že ano. Nechci to úplně jako stavět tak, že Holeček si jako něco vymýšlel z nějakých zlých úmyslů. Myslím si, že ty jeho úmysly byly v podstatě dobré, že se snažil, aby uklidnil tu velmi bouřlivou situaci několik dnů po tom činu a krátce teda po smrti. On vystoupil na takovém velké tryzně a z filozofické fakulty mluvil o posledních slovech Palacha, ale já jsem mluvil s jeho manželkou, která zemřela nedávno, Taťánou Holečkovou, před lety opakovaně, a ta mi sama říkala, že on vnitřně jako s tím činem nesouhlasil, ne kvůli tomu, že by nesouhlasil jakoby s těmi důvody, proč to dělá, ale s tou formou, že mu vadilo to sebeupálení. A já jsem teprve postupně jako pochopil, proč si vlastně Jan Palach pozval tohoto studentského vůdce do nemocnice, když umíral, protože mu několik dnů předtím adresoval dopis, ve kterém ho vyzval k obsazení budovy rozhlasu. Mělo to být na Vinohradech a byl tam takový plán, že obsadí tu budovu rozhlasu a budou vysílat výzvu ke generální stávce. Počítal s tím, že kousek od Vinohrad je Vysoká škola ekonomická, že tam může přijít až 3000 studentů, a psal, pokud se vám bude zdát tento čin jako, řekněme, nesmyslný nebo prostě bláznivý, tak to zahoďte. Jo? No a ten dopis já jsem našel někdy v roce 2009 v archívu, do té doby nikdy nebyl zveřejněný. Zjistil jsem, že někteří lidé o něm věděli, například současný poslanec za SPD Jaroslav Bašta, který vyprávěl příslušníkům STB, řekl vlastně, jako, jakým způsobem se dostal do archívu, a není to nic jako dehonestujícího vůči panu Baštovi, jenom je to taková zvláštnost vlastně, že dneska tady ten člověk sedí vlastně v poslanecké sněmovně, protože se našel ten dopis v archívu Akademické rady studentů, který byl poslán do archívu Univerzity Karlovy, a tam vlastně jako byl nalezen, a STBákům to ten Bašta vysvětlil vlastně, že to je, jako proč to ten Palach poslal, jaká reakce na to byla, takže existují k tomu dokumenty. A takže věděli o tom lidi jako třeba ten Bašta, nebo další, nebo Holečková manželka, ale nikdy o tom nemluvili. Já si myslím, že se báli, aby nebyli považováni za teroristy, že taky nechtěli zpochybňovat, bych řekl, památku Jana Palacha. Já osobně jako chápu ty jejich motivy. Na stranu druhou, po roce 89 ten smysl to mlčení ztratilo, a docela mě mrzí, že vlastně jako to trvalo dalších skoro 20 let, než se o tom začalo mluvit. Pro mě to bylo jako velký překvapení, tady ten dopis, který jsem tam našel. Potom jsem ještě navíc mluvil se spolužáky Palacha, ukázalo se, že měl dokonce zbraň, jako kterou chtěl zastřelit sovětského vojáka. A ty svědectví byly velmi věrohodný. Byli to spolužáci z VŠE, kteří o tom mluvili. Takže on si pozval toho Holečka do nemocnice, aby, že po něm chtěl, aby vlastně převzal jakoby tu pochodeň, když to řekneme teda v tomhle kontextu, aby držel vlastně tu generální stávku jako nějaký cíl. No jenom, že Holeček samozřejmě o tom dopise předchozím nemluvil nikdy,
potom zemřel, byl sražen jako při dopravní náhodě, nějaký opilý prokurátor srazil v 70. letech, takže o tom nemohl mluvit po roce 89, jeho manželka o tom nemluvila veřejně. A já si myslím, že Palach už vlastně jako to dlouhé vyprávění, které on převyprávěl, ten Holeček po smrti Palacha, takže Palach to říci nemohl, ty poslední slova. Ten důvod byl, že už byl téměř vlastně jako před smrtí, měl úplně propálený dýchací ústrojí, takže to, ty slova jako zachovejte se živí k boji, je prostě interpretace Holečka. Jo. Mm-hmm. Je možný, že on říkal nesrozumitelná slova plus některý, jako který srozumitelný byly. Existuje dokonce takový lísteček, který napsala sestřička zdravotní, která u toho byla. Napsal, oni po něm chtěli zejména jména těch dalších živých pochodní a Palach říkal nějaká jako takové náznaky jmén, jako začínalo to většinou našel, jako, takže potom prohledávali s Jiřinou Šiklovou Holeček, kartotéku studentskou, dokonce vytipovali nějaký lidi, kteří by mohli být ty následovníci Jana Palacha, o kterých se mluvilo v jeho posledním dopise. A pardon, nevím, jakou on by měl motivaci jim to říkat, ty jména? Já si myslím, že v podstatě ta jeho motivace byla snaha udržet vlastně v napětí tu společnost a držet ten svůj příběh. On řekl, že je členem skupiny, která se postupně, jejíž příslušníci se budou postupně upalovat, když nebudou splněné požadavky. Já jsem měl tu čest, bylo se vlastně jedničku, což byl píše, trošku, posledním dopise. Což bylo vlastně, což byla hra, což byla vlastně hra, takové vydírání ze strany Palacha. A velmi to fungovalo, možná až moc, jako by se všichni soustředili na hledání těch živých pochodní dalších a už moc jako neřešili vlastně ten politický vzkaz. Mm-hmm. A ten Holeček, jako dneska víme, že se účastnil jednání s ministerstvem vnitra, o některých věděli jeho kolegové, studenti o některých ne. Nechci ho nějak dehonestovat, prostě on potom nebyl ten, kdo by jako byl někdo, kdo se účastní té takzvané normalizace, naopak jako postavil se proti tomu. Myslím si, že postoj vůči tomu Palachovi měl vyhraněný, že nesouhlasil s tím sebeupálením, jako s tím radikálním ukončením života. A myslím si, že nebyl taky radikální. On byl spíš takový jako reformně naladěný, měl blízko k reformním komunistům. Myslím si, že Palach v té době už vlastně jako od jeho obdivu k tomu pražskému jaru utekla řada měsíců a hodně se radikalizoval. Mm-hmm. Podle toho, co vím. Takže když odpovím a vracím se, omlouvám se, že to říkám takhle složitě, ale aby to bylo pochopitelné, tak ta poslední slova, mezi nimiž bylo zachovejte se živí k boji, tak si myslím, že jsou to Holečko a slova, ne Palachova. Palachova slova byla, pokud nebudou splněné požadavky, vyjděte do ulic a dělejte generální stávku. A to bohužel Holeček neřekl. No, oni ale nějaké ty další lidské pochodně byly, bez ohledu na to, že to nezorganizoval sám Palach, že jo? On inspiroval další lidi. Ano, bylo jich docela dost, no. Já jsem o tom napsal knihu, vyšla před 2 rokama, tam mám 21 případů 20, ze sovětského bloku v letech 66 až 89, takže... A ti byli všichni tam, inspirováni tím činem Palacha? Ne, tak některý byli ještě před Palachem, takže to je jasný, že nebyli. Tam mám 5 jako před Palachem, jo. Jeden z nich byl Richard Šivěc, Polák, který se upál na protest proti okupaci Československa a účasti polských jednotek 8. září 68 ve Varšavě. Ale přímo jako ta vlna v Československu v roce 69 bylo více než 30 lidí. Z nichž bych řekl, že tak u 7, které jsem tam prostě s tím Palachem, včetně jeho zařadil, tak mělo nějaké politické motivy. Hmm. Některé ty případy jsou takové hraniční, protože to byly lidi, kteří měli třeba psychické problémy zároveň, ale zároveň v těch dopisech mluví jako jasně politicky. Jo. To byl třeba případ Bohumila Peroutky, člověka, který se upálil jako bývalý ředitel Vsetínského muzea na nádvoří Vsetínského zámku, kde to muzeum bylo, nebo případ Evžena Plocka, který se upálil na Velký pátek v březnu 1969. V Jihlavě, který zanechal jenom takové 2 krátké vzkazy. Jiný případ si myslím je potom případ Zajíců, který měl nejblíže k tomu Palachovi, oba dva jako i mentálně, věkem, uvažováním, výchovou. Myslím si, že měli k sobě velmi blízko, není náhoda, že potom se maminky hodně zblížily a
prožívali společně teda tu obrovskou ztrátu a taky tou příkoří, které od toho režimu potom ty rodiny bohužel teda zakusily. No. Takže těch lidí bylo hodně, ale většina bych řekl, že to byla imitace, která neměla jako úplně klasickou politickou motivaci. Byli tam lidi, kteří měli za sebou sebevraždy, nebo dokonce je tam sebeupálení třeba několikrát trestaného člověka ve věznici, nebo pokus o sebeupálení, abych mluvil přesně. Jo. Některé ty případy jsou nejasné, protože ty lidi po sobě nezanechali ani dopisy a zapálili se třeba v soukromí. Jo. Takže těch případů je docela hodně. Já jsem je popsal, aspoň ty hlavní v knize, která se jmenuje Živé pochodně v sovětském bloku. A snažil jsem se, abych vlastně jako vysvětlil tady tu složitou problematiku nebo témata a s velkou jako pokorou učil lidem, kteří ty politické ambice a motivace měli a tímhle šíleným radikálním způsobem teda proti tomu systému, který považovali za nesnesitelný, vystoupili. No. Kromě toho jako symbolického dopadu, který je asi těžko nějak jako měřitelný, ale nějaký tam je na tu společnost, byla tam jako šance, že to skutečně zafunguje? Byla to naivní představa, a nebo tam reálně byla šance, že to může ten systém jako s ním zatřást? Je to těžká odpověď, jo, protože samozřejmě ten ohlas byl mimořádný. Jako pokud mluvíme o Palachově kauze, tak ta měla obrovský ohlas. Jo. Do dnešní doby je to jeden z nejznámějších Čechů. Vlastně má ulice po celém světě, pomníky v Bruselu, v Římě, v Londýně. Prostě najdeme nádraží Palachov, Mauritány, prostě studentský hostel v Benátkách a tak dál. Takže těch dokladů toho, že ten čin jako zapůsobil mohutně, je mnoho. Ozvalo se spousta lidí, včetně papeže, který adresoval zvláštní jako bych řekl, poselství českým a slovenským katolíkům. Jo? Takže to je jako nespochybnitelné. Podívejte se, kolik lidí přišlo na jeho pohřeb. Prostě to bylo minimálně 100 000 lidí jenom v Praze. Ty trizny se konaly ale ve všech větších městech a těžko to jako hodnotit, jaký to má jako dopad. Jo? Já si myslím, že to byl jako dopad úplně mimořádný a můžeme zrovna tak, jako když někdo říká, že to vlastně nevedlo k zastavení té takzvané normalizace, tak můžeme říct, že možná, že bez toho činu by ta normalizace byla daleko brutálnější. Jo? Co my víme? Jo? Jo? Jisté je, že jeden dopis, který přišel Alexandru Dubčekovi a Černíkovi, což byl premiér, tak přišel z Ruska, kde mu psali Brežněv s Kosyginem dopis tajný, který jsem publikoval taky v té knize a tam píšou o svedeném studentovi, který prostě je zneužíván a tak dále. Už se tam objevuje to, co potom znáte, možná z Hořícího keře, když je to, není to úplně přesné, prostě to, co natočila Agnieszka Holland jako historicky, ale zhruba jako je tam popsána ta kauza toho takzvaného studeného ohně, vymyšlená patrně Sověty, bych řekl, za pomoci státní bezpečnosti a ten Vilém Nový byl jenom hlásnou troubou. Tady ta interpretace jako lživé prostě, kdy z toho mladého člověka, který naprosto vědomě to, co udělal, tak udělal, obětoval svůj život, aby vyburcoval lidi a ukázal jim zrcadlo, prostě, že jsou věci jako důležitější, než je smrt a tak dále. To, co je samozřejmě jako možné třeba označit jako za nepřijatelné, prostě možná i za šílenství, já nevím, jo, ale je to prostě mimořádně jako emotivní věc a mimořádně prostě to zasáhlo po celém světě lidi. Tak oni tam zároveň jako píšou, okamžitě musí skončit všechny demonstrace pouliční. Není přijatelné, aby takýmhle způsobem psala média. Jo. Píšou to
na základě činu jednoho mladého studenta, který prostě vzal sirky a zapálil se, nic jiného neudělal, napsal dopisy, které vlastně jako byly krátké, takové obecné, kde mluví akorát o svobodě slova a zákazu naopak, to znamená zákazu cenzury a naopak jako zákazu vydávání okupačního periodika, zprávy, který naopak byl plný dezinformací, že je to takový zvláštní paradox, že svoboda slova je spojená ale s odpovědností. Jo. A takže tady ten dopis jako toho Brežněva s Kosyginem je dokladem, že zasáhl vlastně tu komunistickou moc jako přímo v centru celého toho impéria. Jo. To, že vlastně jako přichází ten dopis jako tomu satrapům, jako těm místo držícím, jako koukejte něco dělat, co se to tam jako děje zase, jo, tak svědčí o tom, že prostě jasně si uvědomili v té Moskvě, že tam je jasný odpor proti tomu, co se děje. Možná, že ta normalizace by vypadala jinak, jo. Asi možná naštvu možná nějaké lidi, ale možná, že kdyby nastoupili jiní lidé než Husák, který si nese odpovědnost za to, co se dělo celých těch 20 let a určitě já ho můžu považovat za zločince, jako bez nějakých výčetek svědomí, jo? Minimálně jenom kvůli těm procesům a tak dál, no ale možná na jeho místě mohli být sekerníci, který mohli popravovat. Jo? Já nevím, jo? Moskva dala přednost radši tomuhle člověku, který měl za sebou 50 leta v lágrech prostě a v konce někde v Leopoldově a jako nakonec ta normalizace jako byla brutální, bych řekl, nikoliv jakoby nějakou fyzickou likvidací lidí, byť i to se jako objevovalo. Pavel Vonka zemřel ještě v roce 88 ve věznici, ho nechali chcípnout jak psa, jo, 35 kilo měl, když umřel po těch hladovkách a vyčerpaný a patrně i zneužívaný těma spoluvězníma, jo. Ale jako ta brutalita jakoby tý normalizace nebyla jako v tý fyzickým úplně jako likvidaci lidí, byť to násilí existovalo a mlátili se a demonstrace a likvidace jakoby, nebo rozehnávání veřejných shromáždění, ale spíš jako to postihlo, bych řekl, ty elity, jo, že vlastně jako skutečně jako museli odejít ze značné části jako pozic lidi schopnější, než který je nahradili, který se tam dostali jenom proto, že byli loální. Jo. Ale já nevím, možná jako buďme možná taky střízliví trošku a řekněme si, že to možná mohlo být daleko brutálnější všechno. A ten Palach, jako, jaký měl dopad, já si pamatuju, vždycky říkám jako vzpomínku Jaroslava Suka, takového mého kamaráda, kterého si hrozně vážím za to, co všechno udělal. Člověk, který začínal jako takový radikálně levicový, antikomunisticky naladěný člověk v koncem 60. let, právě na první výročí v podstatě, nebo těsně před ním byl pozatýkán spolu s dalšími lidmi. Skončil ve Švédsku po několika letech, byl signatář charty, zakládal výbor na obranu spravedlivě stíhaný a ten vždycky říkal, já strávil ve vězení nějakou dobu a vždycky říkal, já jsem si vždycky vzpomněl na Palacha prostě a okamžitě jako ta moje situace nevypadala beznadějně. Jo. On mě posiloval prostě ten jeho příklad a nepovažoval jsem tu svoji situaci za strašnou, když jsem si uvědomil, že tady na té zemi existují lidi jako on, kteří prostě jsou schopní udělat to, co udělali. No. V jednom z českých zákonů je doslova napsáno, že komunismus je zločinecká ideologie. Československo provedlo to znárodnění úplně jako brutálně. Ten hlavní motiv byl prostě prospěch. Smějou se nám, mají velké důchody a tak jaká spravedlnost. Co jsou teda jako první věci, které vždycky předchází tomu, než vznikne totalita? To, co je vůbec nejhorší, jsou dneska asi ty koncentrační tábory proti Ujgurům. Maďarsko je taky odlišné oproti Polsku, často bývá srovnáváno, to jsou přece jenom úplně opačné jako postoje. Zlikvidovali ty veřejnoprávní média, ty ovládli. Vzpomeňte si, jak oslavovala masového vraha Gottwalda. To je úplně jako největší absurdita, která může nastat. Ne?